Ahoj, jmenuji se Michal a jsem kameraman s velkou vášní pro motorky a cestování. Se svou kamerou se rád vydávám za dobrodružstvím a přírodními krásami. Ahoj, já jsem Růženka a asi jsem se zbláznila, ale jedu v tom s ním. Společně budeme poznávat a prozkoumávat Čechy i Moravu. Budeme hledat příběhy míst, navštěvovat památky, setkávat se s lidmi, užívat si kempování a nečekaná dobrodružství. Vydejte se s námi křížem krážem Českem. Zdravím všechny výleťáky. Ahoj. Máme před sebou další dva dny objevování naší krásné České republiky. A dneska se budeme pohybovat podél Labe a pojedeme na Nymburk a Poděbrady. A naší dnešní první zastávkou byla tady kaktusová stráň, což je taková jako pro mě asi rarita, možná celkově pro Česko, protože jsem tady ještě nikdy neviděla kvést a růst kaktusy. Mně se to místo moc líbí, je to spíš něco pro botaniky, to je jasný. Pokud se rozhodnete sem přijet podívat, tak buďte opatrný, ať nezašlápnete nějaký ten kaktus nebo nějaký to zvířátko. Ahoj. Se bojí, no, já ji trochu taky. Jsme na jednom z konců obce Starý Vestec. Tamhle za mnou je zřícenina kaple povýšení svatého kříže. Motorku necháváme tady, když já bych teda jela kousek dál, ale Míša je moc poctivý, jelikož je tady značka, ale spadla, leží na zemi, nevím. Tak v podstatě neplatí, ale je tam zákaz vjezdu, takže budem poctivý. Já na cestu padaj kroupy. Jo. Bolí to? Ne, ne, mám kapuci. Tamhle krásně. Do lesa? Nebo tamhle po cestě? Do lesa. Tak jdem lesem. Se tam neuvidím, co? Neuvíš, není tam nic. Teda, že by se posvítili, ale... Má. O, to hezký. My jsme měli housenku, uvidíme jim housenku. Tak housenku nemám. Tato barokní kaple byla postavena roku 1714 a bohužel o 50 let později vyhořela poprvé a pak ještě jednou roku 1818 a od té doby tady na ní působí zub času. My jsme tady potkali pána, který se tady o tu kapli stará, o tu zříceninu, a ten nám řekl vlastně příběh, jak tato kaple vyhořela. Poprvé to bylo, když se slavili dříve čarodějnice, tak se házeli zapálený košťata a jednomu nešťastníkovi to koště vlítlo nahoru na střechu a ta kaple skořela. Po druhý se to stalo díky přírodě, kdy zapálil blesk. Asi 10 km od Přerova nad Labem je obec Ostrá a hned za ní je tenhle ten krásně zelený Midlovarský lužní les a my se teď jdeme podívat k Labi, kde by měla být zřícenina hradu Midlovar. Tak jsme si tady tu zříceninu prošli a dalo by se říct, že jsou to už jenom zbytky obodovej zdí, mnohdy cihlovek, což mě trošku překvapilo, jinak tady v podstatě ta příroda si to vzala všechno zpátky. Večeře nám přišla. Tamhle druhá. Slunce už je kousek nad obzorem a my jsme začali hledat místo, kde bychom dneska mohli přespat. Měli jsme vyhlídnutý jeden přístřešek u Poděbrad, ale tam to bohužel nevyšlo. Jakož jsem zvědavá, tak koukám všude kolem, tak jsem si všimla tady toho přístřešku, což jsme si říkali, že by to mohla být hezká alternativa, když v Poděbradech nevíde. A haleďme se, hodí se to. Já jsem moc rád, že se takovýhle přístřešky staví a že existují. Je super, že tady můžeme přenocovat, tak snad to nebude nikomu vadit. A tamhle kousíček je ohniště, takže se pokusíme najít dřevo a udělat si ohýnek. Myslím, že tohle bude zajímavá noc. Jak se ti poprvé spalo v hamace? Dobře. Až tady na ty kuňky ukuňkaný, který kuňkali celou noc, tak se mi spinkalo moc dobře. A měli jsme tady takovou noční nehodu, kdy se mi živá hamaka roztrhla vejpůl.
Takže no, tak zní skoro spát. Je, ale pravda, je pravda, že ta hamaka už se mnou něco hudila, jo? Tohle to jsem uprostřed noci opravdu nečekal teda, no. U ohniště je tady ta krásně vyřezávaná socha. A jelikož je Míšel taky zvědavý, tak tady objevil tyhle ty vrátka a ukážeme vám, co je za nima. Pinkaj. A před chvilkou byl čas krmení, pršelo, tak jsme neměli co dělat, takže jsme tady pozorovali ptáčky. Tak jdeme zase pryč, nebudeme moc rušit, aby mohla maminka s tatíkem dokrmit. Konečně přestalo pršet, a tak jsme se od rybníka přesunuli sem do Přerova nad Labem a jdeme se podívat do skanzenu. Vypadá to, že to je nějaké mučítko, ale to nebude. Něco to vrtilo, mlalo, nevím. Teď stojíme v místnosti, kde je všechno okoření. Můžete tady vidět spoustu kořenek a věcí, co se tehdy používaly. Úplně mě to přenáší do dětství a k babičce. A některé věci si ještě pamatuju, že jsme měli doma. Krásně to tady hodně připadá. Mm-hmm. Připadá jak včelí vosk. Jak vosk, no. Myslím si, že to bylo tady ta mídla. Těžko říct, z čeho je vyráběli, ale to tady takovou specifickou vůni. Jaaa, kadinoura, akorát si jsme ji našli, ale nedostane se tam. To nevím. Musím říct, že je to tady opravdu docela veliký. A zrovna teď se nacházíme ve venkovní expozici různých strojů, povozů a všeho možného, co se používalo v té době. A je to tady fakt zajímavý, ale víte co? Přejte se sem podívat sami. Jsme v Karsku, asi by si neodpustil jako milovník českého filmu, kdybychom se tady nezastavili v Hájence a neochutnali místní kančí se šípkovou nebo se zelím. Pro ty z vás, co se neumí rozhodnout, tak mají půlku se šípkovou a půlku se zelím na jednom talíři. Dobrý, ne? Už máš hlad, kamero? Já taky, tak to dej pryč a jdem vybírat, jo? Tak jo. Zajeli jsme k jezeru Usadský a teď jdeme malou procházkou k písečné duně. A jen takovýhle kousek nás minuli dešťový mraky, takže máme docela kliku, že tamhle je to pěkně šedivý a jdeme tímhle tím směrem. Jsme na písečné přesypu Upíst, tady to je evropsky významná lokalita. Že je tady spoustu vzácných druhů rostlin a živočichů, jako třeba mravkolev, takový malý hmyzcolový mravence. Ty jsi už na vozili, takže už nám to moře chybí. Právě jsme dorazili do Nymburka a teď stojíme kousek od Labe. Půjdeme se podívat na městské hradby a ještě na jeden kostel. Teď stojíme u nymburských hradeb, které vznikly společně s městem ve 13. století. Dneska už se zachovaly jenom části těchto hradeb na dvou místech města Nymburk. Tyhle ty hradby byly postaveny ze dvou částí, byla vnější hradba a vnitřní hradba. Město bylo obklopené z jedné strany Labem a z druhé strany vodními příkopy. Takže bylo poměrně dobře chráněné a bylo postaveno z pálených cihel. Krom zajímavé historie, tady mají i krásný park, kde jsme objevili nutrie a kachny. Jsem asi poprvé v životě viděla nutrie, tak jsem z nich trošku unešená. Jdeme po vodní elektrárně, která je jedna z 16 vodních děl na řece Labi ve středních Čechách a je téměř 100 let stará. Člověk, když se podívá dolů, kolik vody tady proteče, tak je to docela úžasné, jakou má sílu a zajímalo mě, kolik vyrobí elektřiny. Chceš, jak hučí ty vodní turbíny? Slyším, to už ty. No nevím, jak to hučí, ale i to vibruje, když tady člověk stojí.
tady tyhle ty dveře, což je velice zajímavý, jsou na pořád uzavřeny, jelikož roku 1634 Sasové a Švédové napadli Nymburk, dobili ho, dostali se tady do kostela a povraždili všechny nymburské obyvatele, co tam byli schovaní. A říkala jsem, že je to kostel, tak kostel to není, je to chrám. Strašně složitý jméno na vyslovení, chrám svatého Jiljí a jedná se o vzácnou cihlovou stavbu z gotické architektury. Dnešní den zakončíme hezky teplou sunrise, kávičkou a doutničkem a krásným výhledem na Labe. Ať už chodíte na výlety ve dvou, kempujete s rodinou, nebo vyrážíte za dobrodružstvím, prostě pokud jste rádi venku, je tu 4camping.cz, vybavení do přírody.